Na Božidarském špičáku stával kdysi Loupežnický hrad, v němž se rytíř ukrýval jako jezebec ve své noře. Odtud trápil okolí široko daleko. Okrádal, co mohl, a ve svém sklepě shromažďoval poklady. Kde příliš daleko od něj sídlil jiný loupeživý rytíř. Na Fichtelberku, který se mu pletl do řemesla a kazil mu jeho nekalé hry. Navíc docházel k hraničním sporům a podobně i kvůli clům a nenávist těchto sousedů rostla vysoko, výše než se tyčely jejich hrady. Ten na špičáku měl hezkou malou dceru, no a soused ze Svačen měl malého hodného syna. Obě hraběcí děti se však měly rády. Často si spolu tajně hráli a přísahli si mír a stálou věrnost. Chodili spolu ruku v ruce po polích, lesích a loukách, které se rozprostíraly mezi hrady jejich otců, a byli spolu šťastní. Když byli děti starší, přísahali, že se stanou manželi a že spolu budou šťastní. Rodiče ale o tom nesměli nic vědět, protože by něco takového nepřipustili. Dívka proto hodně plakala, až jí rudly oči a malý hrabě jí podporoval, protože chtěl svému přísnému otci ukázat, že už taky není kluk. Pak se jednoho dne stalo, že ty dva, když byli spolu zase tak šťastní a šli spolu po vysutém mostě, který vedl přes horské přesaviště, které leželo mezi nepřátelskými hrady, překvapil rytíř ze špičáku. Milenci byli tak vyděšení, že nevěděli kudy kam. Ten ze špičáku se vztekal a zuřivě vykřikl: tak to ctíš čtvrté přikázání? Ty, synu mé krve, se mi odvažuješ postavit? Musím vás již oba naučit, co se sluší hodným dětem. Vaše duše se budou toulat v pažině jako světýlka, jako bludičky. Prodlévat až do posledního dne, aby nalákali unavené poutníky do pažiny. Sotva to dořekl, jeho oř se vzepěl. Vzduchem otřáslo hřmění hromu. Vysutý most se prolomil a s dětmi klesl do bažiny. Ale strašlivá kletba padla také na koně a jezdce. Když na vřesoviště padne jasná noc a poutník tudy prochází, slyší podivuhodný, tichý, žalostný nářek, který prochází močálem a stromy. Z bažiny se tyčí vysutý most a po něm jdou dvě nešťastné hraběcí děti ruku v ruce, každé s malou lucernou a světýlkem. Krutý otec se prohání bez hlavy Fichtelberku a klečí u Božího kříže a modlí se za štěstí dvou drahých dětí, které ve svém hněvu proklal. A modlí se, dokud Bůh jeho přání nevyslyší. Potom dvě světýlka zmizí a hraběcí děti budou vykoupené, vezmou se a budou šťastné.